Lidičky, vítejte u nového videa. Dneska vám ukážu nový pet shop z té Brookhavenu. A prvně vám ukážu pet shops a pak se koukneme na novou poštu a ještě něco nového. Nejprve, než se naslouklomím stejrovala, ještě neříkám, takže fančky, teda. Třeba si tady pejsky, dobrý. Máte koťata Luna. Luna bude co? Pedry. Tady máme nějakou vodu a řeku. Když můžete vzít uniformu lidi, koukejte. Tady na sebe mám uniformu pet shops. Kamo, tak to je dobrý update, když můžete až sednout. To je dobrý update docela. Pak tu máte nějaký počítač. Můžete, to je dobrý den, blablabla. No, teď bude asi všechno třeba. Tady máte takový obrázek. A tady máte Brookhaven Anime Resort. Nebo co tam píše, počkejte, si můžete opravit ten mám. Chvílen. Jsem tobě zkazit video získat, takže dejte odběr like. Pak už budu, tak budu mít víc peněz a koupím si věci. Tady máme Brookhaven Pet Hospital, koukejte. Jo, máme tu i hospital, nový pets. No, v hospitalu máme takovou sedačku, normální obleček, víte, že si sednout lékařík, potřeba někdo, tady má takový dubitko, ne, má tady prostě takové, ty hra, to je maskot, ale lidi, to je maskot Brookhavenu tady, takže to můžeš i vzít, jo, na kočky, za dobrý. To je makaný. Pak tu máte nějaký čekárny, knihovnu, nějaký plagát, sedačku, že? Ty si můžete si načekat. Tady máme další plagát, nějaký ubrousky a knihu. Jo, tady máte čekačky zase. Tady máte operační sál. Tady máte, můžete zvážit mistrem, tady můžete operovat, pan doktor může, pán tady může zapsat blablabla, zvíře má nějakou nemoc, tady si může umít ruce, ale může zde umít ruce, umývá se ruce, dobrý, pardon, tady má léky, no, jdeme si kouknout tu novou poštu. A máme tu lidičky, tohle je nejlepší věc, to tady v Brookhavenu chyběl, tady ta věc. Vždycky měla tady být, kamo, koukejte, to je nejlepší. Co? Počkej. Si to můžete změnit, hele. Aha, tak to máte. Zbraně se tu dají prodávat. Wow. To je dobrý, kamo. První je. Jo. To je vlastně, tady si můžete koupit nějaký iPhony, počítače, notebooky, to je mega dobrý. Autopark, co to je autopark? Jo, tady si můžete koupit to, jo. Jo, gumy, takové, jste motor, tady můžete zase sednout, můžete zase sednout na počítač, kolik to bude stát. No a to je všechno, ty zbraně jsem vám ukazoval. A jdeme tu na poslední věc. No, ještě bych vám chtěl dělat takový kratší video. Ukažte, a tady si můžete vzít třeba gumu. Aha, tak nejde. Nejde vzít gumu, tak nic. Ale zbraň půjde vzít, co? Že půjde vzít zbraň. Gumě. Gum. To je gum store.
Gum Story, jo, ty jsou ty zbraně. Teď si můžeme vzít pušku, ne? A máme zbraně. Snajperka. Bum. Docela dobrý. Pak tady máme to. Stranu. Může mě zajímat, jestli můžete vzít nějaký ten notebook a notebook můžete. A nějaký mobil si můžete vzít. Počkej, jo. To půjde, mobil půjde. Tady máš jenom věci z inventáře. Nebo prostě si vymažu. Mobil taky, dobrý. To je dům docela vymakaný update. Ještě vám jsem tě takovou obdobnost ukázat. Co to je to? Německy na to dikto. Počkej, já zkusím najít tajnou místnost, tady zatím roztoupení, kde tady musí být. Při každém updateu někde musí být místnost. Musíme najít nějakou místnost. Kde je ta místnost? Důlka. Promiňte, jestli na vás tak takový ukážka, víte? Že to skoky na rychlovku, jo. Takže to taky nevím. Ne. Bále víte, že to tak svítilo. Počkej, já nějak prostě nevím. Jdeme se kouknout tam poslední věc. A to je pošta. Tak jo, je to pošta. Teď někde by měla být ta pošta, kamo. Kde je ta pošta? Jo. Tak. Kde je ta pošta? Ta pošta byla jo, musíme se změnit. No jasně. Post. Tak to změní. No tak ostatní vezmeme tu poštu. Musíme také koupit čerstvý máme Doritosky, nějakou čokoládu, kolu. Pak tu máme nějaký čepačky na sezení. A víte co, lidi? My nemáme, to je, víte, že to je nahoře, takže my nemáme žádnou výjezdovou garáž. A auto nemůže, že to nějak vyjíždět. Takže musí si říct celé dárky. Jo, oni dali aj novej jo. Tak to nevím. To říct balíka prostě, balíka z průžky. Co to je takové nerychlovky. Takhle můžete to na počítači. Tady máte komiksy, ty si bohužel nemůžete přečíst. To nejde nějak, nevím proč. Je to nějak prostě. Až kdyby to šlo, tak by to bylo nejvymakanější a ne. Jo, a ještě vám chci co ukázat. Smažu věci. Jo, tak co to je? A mám tu nějaký nový balíkos. Počkej, je tam něco? No, je malý balíkos. Já vám tu chci na něco takové ukázat. Kde to je? Tady to je. By to mělo být tak nic. Tady většinou dám z toho karnevalu, protože tady, víte, že jak na karnevalu byla ta budka, že? No, tak ono, to je něco jakože podobného, akorát si tady děláte pasy. Brugevní pasy si můžete udělat teďka. No, jakože neuděláte, tady máte, ale když zase vezmeme, tak to zase ukáže tady ty fotky. Jo? Úplně stejně, jak byly na tom, když to, to blbý, tak se koda.
jinak máte kancelář. Myslím, že to je na... A ty jsou penízky, ale money. Máme tu money. Money tu máme. No. Další update by měl být, myslím, že nový obchodák, nebo... Nevím, co by měl být. A měl by to být nový obchodák. Nějak jsem slyšel, že by to měl být obchodák. Jinak myslím, že... Počkej, co to je? Ordinace v růžový. Není to nějaký větší? Napište mi do komentářů, jestli to je větší. Já jsem tady jakože dlouho nebyl, takže nevím, jestli to je jakože větší, nebo to zvětšili. Já myslím, že to zvětšili, ne? Kvůli asi, jak tam oddělali toto. Jak to oddělat, tak to asi možná zvětšili, ne? Jasně, co je tam nahoře, mě zajímá. Jo, tam je ten trezor vlastně. No, tak ještě vám ukážu tady nový pety, co to jsou. Vezmu si krabici, domeček. OK, jo, vy tu máte. Vy tu všude máte, hele, koukejte, co jsme všechno dostali. Tady to jsme dostali, koukejte, jo. Tady to jsme dostali. Takovou boudu pro psa. Pro kočky jsme dostali. Zde můžete zatím pokouknout. Ty bonbony jsme dostali. Steak jsme dostali. Rybu jsme dostali. Nejde vidět přes stole zadek. Tohle jsme dostali. Ty tvorle. Tak papoušky jsme dostali. Rybky jsme dostali. No tak. Ale to je jenom za výpko. Tak ti, co mají výpko, já bohužel nemám. Ne, jsem tě smazat. No to byla moc kdo, promiň. Takže bych potřeboval, tady máte akvárko, pak tady máte poličku, takovou skřínku, pak tady máte další skřínku s lékama, zase nějaký lidi, pak tady máte na hovno, máte steak. A je to tu mega hodně lidí. Hodně těch věcí tu a pak tu máte. Jo, to je to vlastně. Nevím, myslím, že poslední věc. To je tady taková skříň. Hele, kolik jsme těch věcí dostali. Docela dost. A pak ještě o jednu, takže nějakých hodně jsme jich dostali. To je to akvárko. Bohužel nemůžu. Ještě co jsme dostali, mě zajímá jenom. Ne, ale ještě jsme dostali, koukejte, no. Ty prostě nový zvířatka jsme dostali, koukej. Ale to je takové, ty můžete zdarma. To je třeba dobrý update, ne, to musíte uznat, že to je mega. Mně se tenhle update možná nejvíc líbí ze všech. Počkej, co když napíšu mimk, třeba to napíšu Kája. Jestli se jmenujete někdo Kája, tak mi napište v komentáři Kája, jestli někdo chcete Kája, jo? Napište hlavně do komentářů. Kája mi nic počkejte, vyhledám. Nevím, Kája nic neukazuje. No, tak já se můžu asi pomenovat. No, docela tohle byl dobrý update, to musíte uznat, jestli jo, tak napište taky do komentáří, že to byl dobrý update a já se s váma, počkejte, já se s váma loučím
Tedy už vedeme 30 tady s těma loučím a čau.